Sersleti Tajder, alžírský reprezentant, 31 má Blerem Jaili a v útoku 9 Verdi, 10 Destro a 11 Krejčí. Začalo utkání, v kterém Ndogbia málem se uvolnil, ale to slovo málem je potřeba potrhnout, protože Tajder posouvá kupředu své spoluhráče. Tohle je velká příležitost, která končí gólem. Matea Destro a Bologna vede ve 14. minutě na San Siro 1-0. V sezóně po třetí do černého. Tady se podívejme na tu ztrátu Kondogby. Tajder, velmi důležitý balón, který vybojoval. Podívejte se na to, kterak nechali defenzivní hráči Interu úplně osamoceného Destra. To zakončení nebylo z nejlepších, ale Handanovičovi propadlo. Kandreva. Příležitost Perišić. Chorvatský reprezentant hraje své teprve šesté utkání. Hraje své jubilejní 40. utkání, šesté. Krejčí. Krejčího dobrý balon do pokutového území. Rána, která... Rychlá rozehrávka rohového kopu a nebezpečné za... 50 do Kury. Panega, tohle je přihrávka na levou stranu, kde je připraven Perišić, rána, kterou kryje Da Costa. Kury, tohle je balon, který Kandreva stihnul na trávníku. Centr do pokutového území, ruka, po které se nepíská. Tady je ještě jednou ta situace, kdy Domenico Celi oka... Znovu Kandreva, tohle je dobrý balon, který končí v síti, nádherný gol, Inter srovnává na 1-1. Ivan Perišić napálil míč z první. Podívejte se ještě jednou na tu nádheru. Kandreva, jeho dlouhatánský balon a Perišić uklízí balon do sítě. Ještě to zvládl technicky placírkou. Balon na dvojici Icardi Perišić. Inter nevede 2-1. Tohle byl problém, teď ale bránící hráči Bologny přistoupili k situaci. Podívejte se, v tuhle chvíli by měl přijít odkop balonu ze strany Majety, ale nestalo se tak a přeci jen se do... Tohle byla pumelice, kterou vyslal zpátky na Mňanga. Banega. Kandreva. Balon, který možná kryt pozici defenzivního záložníka, stejně tak jako Maďar Adam Nať. Míč, který míří ještě jednou na Da Costu. Tečovaný balón. Podívejme se ještě jednou na celou situaci. Kandreva je tím mužem, který odcentruje podle všeho a teč hodně vystrašila Da Costu a pak ještě dvakrát upravil. Závěrečné skóre. Perišić posadí. Upravil. Závěrečné skóre. Perišić posadil hned trojici soupeřů. Mňang a Perišićova. Verdi posouvá na pravou stranu a Handanovičův důležitý zákrok proti Džemailimu. Samir Handanovič prakticky neměl ve druhém poločase vážnější práci. A teď už je Frank de Boer, rychle podávající balon Ederovi, aby tento mohl rozehrát na Perišiće. Offside se samozřejmě nejedná. Icardi promáchl ve 100% příležitosti.